Posloucháte báseň na každý den. Sedmnáctého března 1820 se narodila anglická básnířka a romanopiskyně Jean Ingelow. Báseň přeložil Josef Václav Sládek, vyšlo v knize Z cizích luhů, vydalo nakladatelství Melantrich v roce 1946. Jean Ingelow, starý šachový král. Snad v dávnu jakýs radža nejprv díval se na tebe, kolosněvé moje ženy. Co černý slavík, sluncem opálený jak on, své družce hymnu lásky zpíval. Snad na svých stepích rád kněz Jan tě mýval, když královský, v svém stanu obklopený odvážných pastýřů, sed zamyšlený, co vonných lamp kmit doutnavý naň splýval. Co děláš zde? Jsou mrtví tvoji páni. Mně v srdci teskno vidět tě o králi s tou korunou, jež déle než jejich žije, a mluví o velkostí prchlé v dáli. Do mračných nocí jdeš, když do střech bije tmou, v mohutného města oddychání. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.